Tejchovský na levou stronę. Jules Simard. Všichni známe někoho, kdo si pamatuje, kde přesně byl a co přesně dělal v čase úmrtí Jana Pavla II. Konec konců doprovázeli jsme ho při jeho umírání, jak jsme jen mohli. Nějaký fanoušek přiběhl na hřiště. No a je tu něco, čeho jsme se nejvíce obávali. Po smutku jsme se opět vrátili do každodenního života a s ním nepozorovaně přišlo zapomínání. Zemřel papež Jan Pavel II. Najednou jsme zůstali sami s prázdnotou, kterou nemohlo vyplnit ani množství památníků. Pocit osamocení bylo to nejhorší, co zbylo, jelikož pro nás začalo být stále těžší vzpomenout si, co jsme cítili, když byl papež mezi námi. My ale nejsme osamocení a nikdy nebudeme. Televize Noe uvádí: Svět podle Jana Pavla II. Byl to první papež, který vyrazil do světa a celý svět ho přijímal s láskou. Přijel, aby nám daroval radost. A my jsme se cítili šťastní. Problémy a nejistota najednou zmizely. Bylo to jako týden v ráji. Všechno na něm bylo tak pokojné. Vypadal úžasně. Pokrývala jsem papežské cesty jako novinářka. Byla to ta nejúžasnější zkušenost v mém životě. Lidé ho mají stále v živé paměti. Byl součástí geopolitických dějin své doby. Bůh budiž pochválen. Nikdy jsme zde neviděli tak významnou a tak svatou osobnost, jako byl on. Pramen. Zveme všechny k neustálému putování na Kalvárii Zebřidovskou. Již dnes vás zveme na výroční pouť rodin krakovské arcidiecéze. Děkujeme za vaši námahu spojenou s putováním na tuto Kalvárii a za vaše svědectví lásky k Ježíši a Marii. Přejeme všem hezký a požehnaný pobyt na tomto posvátném místě, které bylo tak blízké svatému Janu Pavlu II. Předkové papeže byli průvodci na Kalvárii Zebřidovskou. A bylo jejich rodinnou tradicí, že se tam vydávali na pěší poutě. V této tradici později pokračoval Karol Vojtyla starší, který pak předal tento zvyk svým synům, Lolkovi a Edmundovi. Karol Vojtyla jako dítě velmi často chodíval se svým otcem na Kalvárii Zebřidovskou. Když jednou škola ve Vadovicích zorganizovala pro jeho třídu výlet na tuto Kalvárii, Lolek provázel všechny spolužáky a říkal, že bezvadně zná všechny poutní stezky, že dobře zná každý kámen na Kalvárii Zebřidovské, protože tam často chodívá se svým otcem. Kalvárie Zebřidovská byla pro něj téměř druhým domovem, jakýmsi přirozeným prostorem, který už jako dítě velice miloval, a proto také později jako dospělý kněz mnohokrát navštívil toto poutní místo. Jeho otec Karol Vojtyla starší byl příslušníkem armády. Jeho matka Emília Vojtylová měla obecně chatrné zdraví. Než se papež narodil, umřela jí krátce po porodu dceruška Olga.
Manželé Vojtylovi po smrti Olgy už vlastně neměli naději na další dítě. Proto když se ukázalo, že je Emilia znovu těhotná, v jejich rodině zavládla neuvěřitelná radost. Tato radost však netrvala dlouho, poněvadž když byla Emilia ve 2. měsíci, ukázalo se, že toto její těhotenství je velmi rizikové. V jisté chvíli jí vadovický lékař řekl, že by bylo nejlepší, kdyby podstoupila interrupci, protože toto těhotenství ohrožuje jednak její život a jednak nemá šanci porodit živé dítě. Karol Vojtyla starší tehdy sehnal židovského lékaře Samuela Tauba, který byl proslulý tím, že se specializoval na riziková těhotenství. Doktor Emilii doporučil, aby až do porodu zůstala ležet a jejího manžela prý poprosil, aby o ní dobře pečoval, postaral se, aby zdravě jedla a užívala vitamíny. Všichni očekávali, že se při tom porodu stane něco strašného. Buď, že zemře matka, nebo dítě. Nic takového se však nestalo. Je ale třeba říci, že od okamžiku narození Lolka se Emilia Vojtylová už nikdy neuzdravila. Její zdravotní stav se jenom zhoršoval. 13. dubna 1929 kolem poledne Emilia Vojtylová zemřela. Tato traumatická událost měla vliv na celý život budoucího papeže. Bylo pro něj těžké vzpomínat na matku. Když jsem na toto téma mluvila s kardinálem Dziwiszem, také on říkal, že pokud se papež vracel ke vzpomínkám z dětství, častěji mluvil o svém otci. Po pohřbu manželky vzal Karol Vojtyla starší oba své syny opět na Kalvárii Zebřidovskou. Vydal se s nimi na proslulé poutní cesty zvané Drůžky kalvarijské a ukázal jim tehdy jinou druhou matku s prosbou, aby nyní jí svěřili svůj život. Panu Marii lze oslovit různými způsoby. Můžete jí říct královno, anebo matko, maminko má. Když se Karol Vojtyla stal biskupem, zvolil si biskupské heslo Totus tuus, celý tvůj, které se vztahovalo na Pannu Marii. A později bylo motem celého jeho pontifikátu rovněž. Totus tuus. Pamatujme na to, co znamená na nebe vzatá. Znamená to, že ona žije. Ona je stále s námi. Mohu jí říkat maminko a povídat si s ní. Církev zůstává se svojí matkou a ona zůstává s církví. V únoru 1941 se Karol Vojtyla vrací z práce domů a najde tam svého otce mrtvého. Otec seděl u stolu. Vedle něj stála nedopitá sklenka s čajem.
Takový pohled se tehdy naskytl budoucímu papeži po návratu z práce. Nezapomeňme, že mu umírá matka. Umírá mu malá sestřička a také bratr. Je to tajemství mezi ním a Pánem Bohem. Jak vzpomínal později po letech, v tu noc, kdy byl doma se svým právě zesnulým otcem, cítil se jako ten nejosamělejší člověk na světě. Otec byl vlastně jeho duchovním průvodcem. Mnohokrát v noci viděl svého otce, vojenského poručíka, jak klečí na kolenou a modlí se u rozsvícené lampy. Tato otcova víra a tento příklad, který mu dal otec, měli největší vliv na duchovnost Karla Wojtyly. Taková zbožnost, to byl fenomén. Když byl ubytovaný tam nahoře, v noci utíkal do naší kaple Matky Boží Čenstochovské. Jednou večer jsem do ní nahlédl a uviděl jsem ho tam klečet na kolenou. Něco fenomenálního. Ráno jsme našli jeho postel nedotčenou. Kde spal? Kde byl celou noc? Nikdo neví. Prchal před lidmi, aby se mohl o samotě modlit. Něco neuvěřitelného. To jste mohli cítit. Tento papež byl mystik. To bylo vidět. Když jsem stála v sektorech pro novináře poblíž oltáře, viděla jsem, jak velmi se papež soustředí na slavení mše svaté, jako by byl v jiné realitě. Byl s námi, ale ve skutečnosti byl někde jinde. A to bylo pro papeže Wojtylu charakteristické. Ostatně viděli jsme to i během poslední návštěvy Jana Pavla II. V Polsku, když se v katedrále ve světle kamer mlčky modlil celých 40 minut. To bylo něco úžasného. V historii světa se ještě nestalo něco takového, že by kamery všech televizí zůstaly 40 minut v tichu zaostřeny na člověka, který mlčí a modlí se. Svoboda. Irsko. Jedna konkrétní osoba z vesnice Nok si pamatuje, jak se toho rána papež vzbudil kolem 5. hodiny a když roztáhl závěsy a podíval se ven z okna, uviděl tisíce lidí procházet kolem domu, ve kterém byl ubytovaný. Řekl, že nikdy nezapomněl na ten zvuk kroků pod jeho oknem. Lidé dosud říkají, že to byla opravdu ta nejdůležitější událost v jejich životě. Když spatřili na obloze vrtulník s papežem, nemohli tomu uvěřit. Všude kolem, kam se člověk podíval, lidé mávali vlajkami a papírovými praporky. Nok hrabství Majo. Tady jsem v cíli své cesty do Irska. Abychom pochopili, proč papež Jan Pavel II. Během své cesty do Irska v roce 1979 navštívil právě Nok, musíme se vrátit v čase o 100 let zpátky. 21. srpna 1879 se 15 osob z této vesnice stalo svědky zázračného zjevení. Možná to jen uvedu do kontextu toho, kdy se to stalo. Víte, že nám všem je dobře známý velký hladomor. K němuž došlo v Irsku ve 40. letech 19. století.
Mnoho desetiletí předtím sem mohli přijít farmáři pod podmínkou, že se na tomto místě usadí natrvalo. V prvé řadě kvůli prudkému nárůstu populace, která tehdy činila 8 milionů lidí. Pak přišla neúroda brambor a lidé umírali. Umírali po 10 000. Celkem jich umřelo více než 1 milion. Byla to apokalypsa. A přibližně od roku 1876 až 77 západ Irska opět čelil hrozbě dalšího hladomoru. Ke zjevení došlo ve čtvrtek kolem 8 hodiny večer. Vidělo ho společně 21 lidí. Popsali ho jako zjevení Panny Marie, svatého Josefa a svatého evangelisty Jana. Viděli rovněž oltář, kříž a beránka. Toto zjevení opravdu změnilo charaktery Irska, protože dalo v irské kultuře novou roli matce. Existoval zde určitý druh symbiózy mezi knězem a matkou. Matka se stala nástrojem kontroly rodiny ze strany církve. Lidé, kteří toto zjevení viděli, byli velmi prostí. Byli to takoví typičtí představitelé vesnice Knock v té době. Po 10 dnech od zjevení bylo zaznamenáno první uzdravení. Malá holčička ze sousedního města Claire Morris během mše svaté pocítila velmi silnou bolest v uchu. A taky její matka vyvedla ven ke kostelní zdi, kde se odehrálo zjevení. Tehdy ženy obvykle nosily na hlavě šátky. Tato matka měla svůj šátek upevněný sponkou, aby ji lépe držel. Vzala tuto sponku a s její pomocí odškrábla ze zdi zjevení kousek kamene. Ten přiložila dceři k uším a řekla, že její dcera byla okamžitě uzdravena. Takže si dovedete představit, že jakmile se lidé doslechli zprávu o tomto uzdravení, do Knocku začaly přicházet stovky lidí oholých a oberlých. A všichni tito nemocní říkali, že když sem přišli, byli uzdraveni. Před 40 lety byla jiná doba. Irsko bylo rozhodně jiné. Zvláště v severním Irsku byly vraždy a exploze na denním pořádku. Skutečnost, že přijel papež, byla jistou frakcí vnímána jako něco, co zvyšuje napětí. A fakt, že se chystal navštívit možná epicentrum všech těchto konfliktů, toto napětí ještě více stupňoval. Člověk by věřil tomu, že zde existovala možnost teroristické hrozby. V severním Irsku, v některých jeho částech, byl papež předmětem opravdu silné nenávisti, zejména v těch extrémnějších protestantských oblastech. Někteří lídři unionistů velmi hlasitě vystupovali proti papeži, a to takovým způsobem, který by dnes asi nebyl přípustný. Je těžké představit si, že tohle se dělo před pouhými 40 lety. Myslím si, že cítil, že možná bude mít příležitost mluvit o pokoji. Já také věřím ve spravedlnost a hledám spravedlnost. Násilí však jen oddaluje den spravedlnosti. Násilí ničí dílo spravedlnosti. Další násilí v Irsku jen stáhne ke zkáze zemi, o níž tvrdíte, že ji milujete. Řekl lidem, na kolenou vás prosím, zastavte násilí. Neudělali to. Jak víme, násilí pokračovalo až do roku 1994, který byl počátkem mírového procesu. Podle mě však lidé pochopili, že takhle to nemůže jít dál, takže to nějaký čas trvalo. Ale myslím si, že papež zde započal něco nádherného. Jeli jsme tehdy s kapelou do Derry, které leží na druhé straně hranice. Je to jedno z opravdu silně katolických měst v severním Irsku, možná nejvíce katolické.
Když jsme tam přijeli, město bylo prakticky prázdné, až na lidi, kteří přišli na náš koncert, což nebylo moc. A když jsme pak na druhý den brzy ráno odjížděli domů, po cestě jsme potkávali 10 000 aut, která se vracela z Irska, z papežovy návštěvy, zpátky na sever do Derry. Byl to nepřetržitý proud aut, jejich přední světla nás oslepovala. Pamatuji si ten pocit odcizení a smutku, že jsem u toho nebyl. Tehdy jsem byl něco jako agnostik, rebelant. Na tomto papeži však bylo něco, co oslovilo každého, dokonce i ty, kteří byli k víře lhostejní. Tehdy to vypadalo tak pozitivně. Celá země byla na nohou. Také moji protestančtí přátelé to vše sledovali s nadšením a spoluúčastí. Takže i já jsem si myslela, že Irsko je jiné, než jak se později ukázalo. Vzpomínám si na setkání papeže s mládeží v Galway. To bylo něco nádherného. Když jim řekl, mladí lidé, miluji vás. Tleskali mu celých 13 minut. Prožívali jsme obrovské nadšení. Na druhé straně, snad proto, že už zde byly počátky nedostatečné katecheze, nebo proto, že se svět stával stále více materialistickým, nevím proč, ale potom to všechno najednou začalo upadat. Tohle je téměř ten okamžik, kdy bychom mohli říct, že irský katolicismus v této fázi skončil. Ne kvůli Janu Pavlu II., ale jakýmsi podivným způsobem také kvůli němu. Po jeho návštěvě tady zbyl pocit, že to bylo něco neopakovatelného. Poslední velkolepá oslava. Bylo to jako výbuch supernovy. A pak v pondělí ráno papež nasedl do letadla a tím to všechno skončilo. Je to tak, i když jsme to tehdy nevěděli. Ve srovnání s ním byli lidé na nejvyšších úrovních naší církve pouhými stíny. Neměli lidem co říct, tak jako to dokázal tento muž. Nebyli schopní být ani jeho zástupci tady v Irsku. Ten kontrast byl příliš silný. Naše společnost se rozpadá, protože v jistém smyslu jsme byli katolíci, ale ve skutečnosti jimi už nejsme. Vždycky říkám, k tomu, abyste mohli přijít sem do Knockku, nemusíte být 100% členy katolické církve. Prostě přijďte. Je otevřeno pro všechny. A naleznete zde pokoj, jaký možná nenajdete nikde jinde. A možná právě tento pokoj vám pomůže znovu navázat spojení s Bohem. Takže když sem lidé přijdou, my jim ponecháváme svobodu. Neříkáme jim, musíte jít na mši, musíte dělat to či ono. Necháme je sem přicházet. A oni pak sami pocítí volání jít buď ke zpovědi, anebo přijmout svátost pomazání nemocných, pokud jsou nemocní, nebo jít na mši svatou, anebo si jen popovídat s někým z našich duchovních průvodců. Dnes se Knock snaží oslovit lidi tím, že jim poskytuje širší nabídku různých aktivit, také prostřednictvím společenství mládeže, a tak jim pomáhá znovu se zapojit do života církve. Myslím si, že rozhodně došlo ke změně toho, co lidé chtějí, zvláště mladí lidé. A to je důvod, proč jsme zde vytvořili skupinky pro mladé lidi. Děláme pro ně mimoškolní programy, letní tábory a podobné aktivity, abychom se jim více přiblížili.
Mnozí si dnes myslí, že lidé nechodí ke zpovědi, ale my zde máme pořád fronty lidí, zvláště v poutních dnech během léta. V podstatě je to o svobodě. Když sem přijdete se svými starostmi, s problémy a úzkostmi, s něčím, co vás tíží, a s někým si promluvíte na duchovní úrovni, pak z vás tato tíha a tato úzkost mohou spadnout. A to je to, co pro nás udělal Kristus na kříži. Když přijdete a toužíte potom, aby vám byly odpuštěny hříchy, jsou vám odpuštěny. A toto je obrovská svoboda. Někdy lidé nevěří tomu, že je v tom určitá souvislost, že je to tak prosté, že to přináší svobodu a snímá z nich tato trápení. Do Noku přichází každoročně asi 1,5 milionu poutníků. V průběhu let jsme se postupně začali setkávat v této otevřené svatyni. Nehledě na to, jestli jste zdraví nebo nemocný, jestli jste katolík nebo jím vůbec nejste, můžete přijít do této svatyně a jen tak načerpat pokoj tohoto místa samotného. Tento pocit pokoje je něco, o čem lidé neustále mluví, když přijdou do Noku. Rádi navštěvují kapli Zjevení, aby si v ní mohli jen tak v tichu posedět a zakusit zdejší pokoj. Podle mě tím slovem, které nejvíce vystihuje poutní místo Nok, je ticho. Protože když se vrátíme zpátky ke Zjevení v roce 1879, i ono bylo tiché. Nebylo při něm vysloveno jediné slovo. A pak v roce 1979, když přijel do Noku papež Jan Pavel II., také on setrval několik minut v tiché modlitbě v kapli Zjevení. Pravidelně se setkáváme s lidmi, kteří říkají, že se nějakým způsobem vzdálili od víry a od církve. Ale když pak přišli sem, prožili tady nádhernou zkušenost, po které se zatoužili vrátit zpátky. Zde v této svatyni jsme pocítili, že máme být důležitou součástí obnovy církve v Irsku. Proto děláme tohle všechno. A lidé to vidí. Rádi pak přicházejí na takové místo, jež vyzařuje něco pozitivního. Papež Jan Pavel II. O tom hodně mluvil. Říkal, že se musíme angažovat v kultuře a ve společnosti, jak nejlépe umíme. To nám umožní navázat spojení s lidmi a hovořit s nimi. Láska. Kalkata, Indie. Konala se mše svatá s papežem pro delegáty a po ní následovalo osobní setkání se svatým otcem. Byla to pro mě velmi skličující chvíle, vždyť je to papež a člověk se nesetkává s papežem každý den. I těch 30 sekund se vám najednou zdá moc. Pamatuji si, že jsme všichni stáli ve frontě. A pak jsem konečně přišel na řadu. Řekli mi, že mám papeži políbit prsten, takový je zvyk, ale jakmile jsem vystoupil z řady a postavil se před papeže, natáhl jsem ruku, abych mu ji podal. Takže jsem se cítil trochu trapně, ale nakonec všechno dobře dopadlo. Papež se mě zeptal, co dělám. Řekl jsem mu, že pracuji s mladými lidmi, což ho velice potěšilo. A to bylo vše. Já si však dosud pamatuji každý okamžik tohoto setkání. Pro indické křesťany byla návštěva Jana Pavla II. Znamením toho, že je Vatikán vidí, že nejsou jen menšinou ve vzdáleném koutě Asie, nad kterou demograficky převládají jiné náboženské skupiny, ale že jsou součástí mezinárodního křesťanského společenství. Jeho příchod byl doprovázen ohromnou radostí a velkým nadšením. Když přijel do Kalkaty a projížděl kolem našeho domu po silnici vedoucí z letiště, stálo tam hodně lidí, kteří mu mávali a chtěli vidět, jak projíždí kolem. Křesťané představují 5,5% indické společnosti, ve které žije 1,2 miliardy lidí.
Takže z pohledu státu Indie je to menšina, ale v absolutních číslech jsou to miliony lidí. A v této souvislosti je to pro římskou katolickou církev důležitá oblast. Pamatuji si jednu úsměvnou příhodu ze školy, kde někdo zmínil matku Terezu a jedna moje spolužačka řekla, že by se chtěla s matkou Terezou setkat. A když jsem jí navrhla, ať to udělá, ona řekla, ne, já nemyslím tuhle kalkatskou matku Terezu. Já se chci setkat s tou světoznámou matkou Terezou. Takže tímto dojmem působila matka Tereza, jelikož to byla taková nenápadná osoba, která nikdy nechtěla být středem pozornosti. Pamatuju si, jak seděla uvnitř papamobilu, ve kterém jela společně s papežem. Spojovalo je blízké přátelství, protože si byli oba velice podobní. Byly to osobnosti s velkým charizmatem a obrovským vyzařováním a přesto si zachovali velkou jednoduchost. Papež je tou nejvyšší autoritou katolické církve. A když se dívám na tuto fotografii, na které jsou oba zachyceni, jsem si jistá, že to byl neuvěřitelný okamžik pro každého, kdo byl svědkem tohoto setkání. Byla to doba, kdy sem začali přijíždět spousty cizinců, kteří chtěli dělat sociální práci a pracovat pro sociálně znevýhodněné a chudé. Myslím si, že to hodně ovlivnilo lidi v Kalkatě. Uvědomili si, že pokud sem přicházejí cizinci, aby zde pracovali, pak na té ženě něco musí být. Dala mi šanci pracovat pro misionářky lásky a podporovat je, i když toho dělám jen málo. Je to moje první zkušenost a je pro mě moc důležitá. Lidé jsou zde chudí, ale je v nich tolik lásky. Nemůžeme pro ně udělat mnoho, ale můžeme jim dát alespoň trochu lásky. Když mi bylo 16, viděla jsem dokument o matce Tereze. Když jsem se s ní setkala, zeptala jsem se jí, jak mohu pomoct. Odpověděla, pojď a uvidíš. Matka Tereza je nejlepší na světě. Je to prostě jednička. Byla to velmi jednoduchá žena a myslím si, že takový byl celý její život. Víte, my jsme o tom ve skutečnosti tak moc nepřemýšleli. Prostě dělala svou každodenní práci. Když půjdete po ulici a projdete kolem domu matky Terezy, zjistíte, že zvenčí není ničím nápadný. Ani když vejdete dovnitř, neuvidíte, co doopravdy dělá její organizace. Myslím tím práci s dětmi z ulice nebo péči o umírající. Dali jsme Bohu speciální slib. Sloužit celým svým srdcem těm nejchudším z chudých. Nechtěným, nemilovaným. Jsem toho názoru, že proti potratům se dá bojovat adopcí. Jenom z našeho dětského domova tady v Kalkatě se podařilo dát k adopci 4 000 dětí. Nikdy nemyslela na to, že by se mohla nakazit nějakou nemocí nebo chytit nějaký virus. Nikdy nepřemýšlela o tom, co si o ní lidé pomyslí. Prostě věděla, co má dělat. A tak vycházela do ulic a dělala to. A v tom to je. Je to pravda, že ona měla tento vliv a ten jí nikdo nevezme. A čisté srdce může důvěrně promlouvat s Bohem. A s jeho láskou a jeho požehnáním dokážeme milovat druhé, protože Ježíš to řekl velmi jasně. Milujte se navzájem, jak jsem já miloval vás. Někteří lidé říkají, že matka Tereza byla hlasatelkou křesťanství. S tím naprosto nesouhlasím, protože jsem viděl matku Terezu, jak se stejnou láskou přistupovala k muslimům, hinduistům i křesťanům, poskytovala jim stejné vzdělání a stejnou péči. Dokonce i pohřby nechávala uspořádat podle jejich náboženských zvyklostí.
Indie je velmi unikátní země, je tak rozmanitá. Snad nikde jinde na světě neexistuje víc než 10 000 dialektů v jedné a té samé zemi. Rajghat je místo, kde byly spáleny ostatky Mahátma Gandhiho poté, co byl zavražděn jedním hinduistickým nacionalistou v roce 1948. Návštěva Jana Pavla II. Na tomto místě byla důležitou symbolickou událostí. Bylo to nepochybně pozitivní gesto. Jak papež, tak i Gandhi reprezentovali myšlenku mírového porozumění mezi náboženstvími. Touto myšlenkou se určitě oba nechali vést. Byl otevřený vůči lidem z jiných náboženství. Byl otevřený pro naše slavnosti. Myslím, že to mělo ohromný dopad. Lidé byli zvědaví a chtěli vědět, kdo je ten muž a co dělá. Na ulicích tehdy nebyly jen zástupy katolíků, kteří se na něho přišli podívat a pak se rozešli. Byli tam všichni. Upřímně věřím, že Indie je sekulární stát. My všichni zde musíme žít společně a společně přežít. Britové věřili v heslo rozděl a panuj. My jim musíme dokázat, že se mýlili. Důstojnost. Mexiko, Mexico City. První návštěva Jana Pavla II. V Mexiku vyvolala velký rozruch. Vytvořili jsme společenství, které chválilo Boha, společenství modlitby, společenství, v němž se každý s každým o něco podělil. Já ti dám koláč, ty mě kukuřičnou placku, dám ti mou vodu, mou čokoládu. Nikdy předtím jsem v Mexiku neviděla takovou solidaritu. Všude v ulicích bylo slyšet potlesk, provolávání, zpěvy a papež byl šťastný, protože byl plný lásky. Pro nás to byl zástupce Boha tady na zemi. Viděla jsem papeže vcházet dovnitř, byl ode mě vzdálený asi jen 20 centimetrů. Se vší úctou jsem se ho zeptala, svatý otče, mohu vás políbit? On mi neodpověděl, ustoupil pár kroků a každou ze sester políbil na líce. Poté, co přijel do Mexika, vůbec neodpočíval. Věnoval se programu návštěvy od rána do noci. Všude, kam přišel, si se všemi povídal, také s lidmi jiných náboženství. Podle mě to byl člověk, který dokázal přitáhnout lidi z celého světa. Mám jeho fotku na náklaďáku, dívat se na ní je jako modlit se. Když jel navštívit baziliku naší paní z Guadalupe, podél cesty byly umístěny zátarasy. Stála jsem za nimi a když jsem ho uviděla, dojalo mě to. Pro všechny přítomné to byl ohromující pocit. Tato jeho první návštěva byla evidentně úspěšná, plná radosti a velkých emocí. Bylo to, jako když přeskočí jiskra. Bylo to určité stotožnění se s papežem Janem Pavlem II. Myslím si, že to bylo díky jeho charismatu, jeho smyslu pro humor, že jsme téměř okamžitě pocítili tuto vzájemnou blízkost. Neděli co neděli, týden co týden vidíme, jak sem přicházejí dlouhé řady lidí, kteří chtějí alespoň na pár sekund vidět zblízka obraz Panny Marie Guadalupské.
Panna Maria Guadalupská se zjevila v Mexiku v roce 1531 a u příležitosti blížícího se 500. výročí této události papež Jan Pavel II. Svatořečil domorodce Juana Diega, jemuž se tehdy Matka Boží zjevila, čím projevil svou blízkost domorodému obyvatelstvu Mexika. Mariánská úcta je v celém Mexiku velmi silná. 12. prosince všichni, pokud mohou, putují do baziliky Panny Marie Guadalupské. Jsou to obrovské zástupy věřících. Lidé přespávají venku, na ulicích, na prostranství před bazilikou. Je to nekonečné procesí poutníků, kteří sem přicházejí pěšky z mnoha koutů země, aby pozdravili nejsvětější Pannu Marii Guadalupskou a modlili se k ní. Místní obyvatelé, kteří bydlí v blízkosti baziliky, vycházejí ven a dávají poutníkům jídlo a vodu. Během celého dne se slouží mše svaté, na které přicházejí různí mexičtí umělci, aby zaspívali Matce Boží. Všechno je barevné, přicházejí sem zástupci různých domorodých kmenů, lidé všech profesí, aby s velikou radostí oslavili svátek Panny Marie Guadalupské. A mí me llama mucho la atención que si nosotros pudiéramos ver todo el país en estas. Kdybychom se mohli z hůry podívat na celou zemi, uviděli bychom, že během těchto guadalupských svátků se slaví opravdu ve všech koutech Mexika. Pro různé sociální vrstvy i pro ty nejjednodušší lidi jsou to dny svátků. Ve všechny tyto dny se slouží mše svaté, například ve fabrikách, kde pracují dělníci. Neexistuje místo v Mexiku, kde by se neslavil svátek Panny Marie Guadalupské. Si nosotros pudiéramos ver desde arriba todo el país, veríamos que en cada rincón no pasa desapercibida la fiesta a la Virgen de Guadalupe. Panna Maria Guadalupská je pro nás důležitá. Je hluboce zakořeněná ve vědomí Mexičanů. V Mexiku existuje takové rčení. Ne všichni jsme katolíci, ale všichni jsme Guadalupános. Těmito Guadalupános jsou také ateisté, agnostici, dokonce i ortodoxní židé. Pamatuji si na jednu profesorku, byla to mexická socialistka, která říkala, že socialistická revoluce v Mexiku buď zvítězí s pomocí Panny Marie Guadalupské, anebo se neuskuteční vůbec. V tomto smyslu je Panna Maria Guadalupská takovým symbolem, který v Mexiku nelze zpochybňovat ani kritizovat. Je nemožné představit si situaci, že by někdo zesměšňoval obraz Matky Boží. Je pro nás důležitá, protože je to matka, protože je to morenita, dívka snědé pleti. Je důležitá, protože nás miluje a pro slova, která řekla svatému Juanu Diegovi, což zde nejsem já, tvá matka? Neboj se, o nic se nestrachuj. Takže v tomto smyslu je postava Panny Marie jako matky tak velmi blízká rodinám a má zásadní význam i pro společnost jako celek. Mexický katolicismus má více lidový charakter, než je tomu u nás. Kult svatých se v Mexiku zrodil teprve v 16. a 17. století a přirozeně má své kořeny v náboženském dědictví předkolumbovské éry. Až do konce 16. století byla Matka Boží Guadalupská pro indiány zároveň Tonantin, čili bohyní matkou uctívanou v tradičních prehispánských kultech.
V době pontifikátu Jana Pavla II. Už začaly vycházet překlady Bible do jazyků domorodých kmenů předkolumbovské éry. Nahů, Majů nebo Zapotéku. Jan Pavel II. Měl velmi dobrý kontakt s indiánským obyvatelstvem. Nebránil se rozmanitým projevům jejich neobvyklé srdečnosti a přátelství. Byla jsem nadšená, protože také v mých žilách koluje indiánská krev. Je to nesmírně rozvrstvená společnost, ve které velké sociální skupiny nikdy neměly žádný hlas. Hlavně celá indiánská populace. Můžeme vidět, že tato vláda, stejně jako ty předchozí, neplní řádně své úkoly. V současnosti prožíváme v Mexiku hroznou nejistotu. Podle oficiálních statistik se zde spáchá 80 vražd denně. Únosy, loupeže, násilí. To vše je pouze znakem morálního rozkladu, ve kterém žijeme tady v Mexiku. Lidé už mají pokrk všech těch neoliberálních vlád, které privilegují jen úzkou skupinu lidí na úkor zbytku společnosti. Jan Pavel II., který byl velice kritický vůči jistým aspektům turbokapitalismu, začíná v Mexiku mluvit rovněž o tom, že nevymýtit extrémní chudobu je hřích. Řekl, že bohatství je dobré pouze tehdy, když je dosaženo čestným způsobem, s ohledem na morální hodnoty a bez porušování zákonů. A proto také, jak dodal, trvá určitou dobu, než se člověk stane bohatým. Takže si nemyslím, že by ti lidé, kteří zbohatnou jen tak ze dne na den, mohli být čestní. Jan Pavel II. Podporoval humánní kapitalismus, který respektuje lidskou důstojnost a uznává lidská práva, který je založený na respektu vůči bližnímu a nikoliv kapitalismus, který vidí v člověku pouze jednotku produkce a konzumu, a to konzumu věcí, které jsou čím dál tím zbytečnější. A řekl také, že továrny a podniky potřebují komunity, přátelství a radost ze společné práce. A že zisk by se měl použít podle potřeb jednotlivých zaměstnanců. V roce 1979, kdy sem papež přijel poprvé, vláda vůbec neuznávala katolickou církev. Až do začátku 90. let 20. století si žádný mexický politik nemohl dovolit jakékoliv gesto vůči katolické církvi. Dodnes je oddělení církve od státu velmi výrazné. Mnoho mexických prezidentů, mnoho politiků dalo najevo svůj antiklerikalismus nebo svou averzi vůči katolické církvi. Pozdější návštěva Jana Pavla II. V Mexiku v roce 1990 byla podnětem ke zdejšímu oficiálnímu uznání církve, a to ještě za jeho pontifikátu. Jelikož cestoval po celém světě, přišel do kontaktu se všemi druhy kultury a byl všeobecně respektován. Například jeho návštěva na Kubě ukázala, že víru nelze zrušit nějakým vládním dekretem. Ta tady zůstává. Lidé mohou mít strach projevit svou víru navenek. Vláda může zavřít kostely, může pronásledovat věřící, ale víra tady zůstává.
Jan Pavel II. Svými cestami říkal: nebojte se projevit svou víru jako katolíci. Otevřete se lidem. Považuji se za ovoce díla papeže Jana Pavla II. Byl to on, kdo do mého srdce zasel semínko, z něhož dozrálo mé kněžské povolání. Já to tak cítím. Když je mi těžko, říkám si, co by udělal on. On se v těžkostech nikdy nevzpíral. Vždy věřil v Krista. Říkal nám, abychom se nebáli, děj se, co děj. Tato myšlenka mě poznamenala na celý život. Jeho největším přínosem bylo to, že lidem připomínal, že jsou stvořeni k božímu obrazu. A na základě této koncepce přes všechny politické nebo ideologické názory vždycky obhajoval důstojnost člověka a jeho svobody jako jednotlivce. Cítili jsme velký smutek, když odjížděl. Chtěli jsme, aby tu zůstal. Křičeli jsme: Jane Pavle II., ty jsi Mexičan. Každý den, dokonce i v této chvíli, se v rodinách bohatých i chudých rodí děti, které zítra změní svět. Stojí za to vyprávět jim o klukovi z Polska, který věřil, že smyslem našich životů je láska. V českém znění Alena Sasínová a Miroslav Kudela. Překlad Miriam Cekotová. Produkce Eva Baťková. Zvuk a režie českého znění Ivan Červenka. Pro televizi Noe vyrobilo Telepáče SRO v roce 2022.